Dobrý den, tady Vladimír Pikora v pořadu Přísně tajné. Začal bych tím, dneska trošku neobvykle, že nám do studia přišly tady ty úžasné peněženky a poslal je pan Duben, který je vyrábí. A můžeme o ně soutěžit. Můžeme o ně soutěžit tak, že kdo nejvíc podpoří tento stream, tak ten vyhraje tuto peněženku. Ta peněženka se mi hrozně líbí, musím panu Dubnovi pogratulovat, že to takhle vymyslel, protože já vlastně normální peněženky nenosím, a protože jsou na mě hrozně velký. A tadyhle to je maličký, máte to akorát tak na platební karty, trošku málo na peníze a to je celý. Já vlastně nosím něco podobného, ale já když jsem to hledal a scháněl jsem to, chtěl jsem si to koupit, tak to jsem to nikdy nenašel a tak jsem kdysi, já nevím, teďka před možná 5-6 lety se o tom zmínil doma a dcera mi koupila domů klíčenku. Taková ta jednoduchá na klíče, kožená, a já jsem si místo klíčů do ní dal doklady a peníze a podobně. Takže mám něco podobně velikého, malinký vlastně, a jenom tak do kapsy. Tak, to je peněženka. Jinak dnešní témata, kterým bych se chtěl věnovat, takže klasicky zlato, tentokrát proto, že během posledního měsíce opravdu hodně vystřelilo nahoru a zároveň s tím centrální banky ho začaly více nakupovat a je to hodně zajímavý, proč najednou nakupují tak hodně toho zlata. Potom to budou úrokové sazby a na ně navážeme hypotékama. Hypotéky, to bude asi to téma číslo 1 dnešního streamu, kdy se vlastně zamyslíme nad tím, zda má smysl čekat na levnější hypotéky a nebo spoléhat na to, že ceny nemovitostí půjdou nahoru a dřív, než ty hypotéky poklesnou, tak si něco koupíte radši za vyšší hypotéku. Tak to bude jedno téma. Pak si dáme další téma, který je hrozně aktuální, a to je o tom, jak zaostává Německo a jakým způsobem to má dopad i na naši ekonomiku, že se neví tak dobře, jak se hodně lidí domnívalo. A posledním tématem budou stále absurdnější povinnosti, které musí podnikatelé v Čechách plnit kvůli Evropské unii. A jsou to takové věci, které podkupávají hospodářský růst a prostě vedou nás k nerůstu. Tak. Nabíhají tady pozdravy, já vás taky zdravím všechny. Pojďme se podívat na to zlato. To zlato je hrozně zajímavé. Během loňského roku Česká národní banka nakoupila tolik zlata, že ztrojnásobila objem zlata, který dneska centrální banka drží. To bylo koncem loňského roku, to v prosinci 23. A teďka březnová čísla už mluví o tom, že ta držení zlata dále výrazně roste. Takže v prosinci jsme byli na 30 tunách zlata za zhruba 45 miliard korun. V tuto chvíli Česká národní banka drží už zlato za 53 miliard korun. Takže to neustále roste. Na tom bych velmi rád dokumentoval, jak je zajímavý, že když s tím plánem přišel Aleš Michl, myslím, že tak zhruba rok a půl, tak hodně lidí mu za to nadávalo, to řeknu česky hezky, jak to je. Hodně lidí mu nadávalo, byli to jak ekonomové, byli to jak novináři, byli to zejména ti, kteří nemají rádi Michla za to, že spolupracoval kdysi s Andrejem Babišem. To byl ten hlavní argument. Ale oni to tak neříkali a říkali, že problém je v tom, že prostě to zlato prostě se jako překonalo a podobně. No a tady se ukazuje, jak je Aleš Michl všechny převezl. To zlato se během toho posledního roku výrazně zhodnotilo. A tak, jak nám prostě tvrdili, že to není výhodný mít devizových rezervách, tak Česká národní banka na tom pěkně vydělala. Ukázalo se to, že to byl dobrý krok. A já tedy musím centrální banku z tohle pohledu chválit. Zajímavé je, že ve čtvrtém kvartálu ta centrální banka nakupovala tolik, že byla čtvrtou nejvíce nakupující centrální bankou světa. Před náma byli akorát Turci, Číňani a Poláci. A tady je to zajímavé, že vlastně je vidět, že
ten názor, který má Česká národní banka, že má smysl nakupovat zlato, má najednou mnoho centrálních bank. A to si můžeme vykládat různě. Někdo může říkat třeba, že to je proto, že už není taková důvěra v dolar jako v minulosti, s čímž já souhlasím. Nebo se může říkat to, pardon, že je potřeba diverzifikovat devizové rezervy, to znamená mít ty peníze na vícero hromádkách. To je podle mě taky dobrý argument. To je argument Aleše Michla, který říkal, že prostě zatímco ty jiný aktiva jdou někam, tak to zlato prostě na ně vůbec nereaguje. Pohybuje se nezávisle. A to je ten důvod, proč mít hodně zlata v devizových rezervách. U toho je zajímavý, hodně lidí se mi ptá, a kde to zlato je. Tak standardní představa je, že přijdete do České národní banky, tam bude ohromný safe a tam bude těch několik tun zlata, těch desítky tun zlata. A tak to není. V té ČNB něco je, ale je to relativně málo. A většina toho zlata je v zahraničí, u zahraničních bank, takže není vůbec tady u nás. To je standardní praxe, není to nic, co by jako se nedělalo. Své o tom ví ruská centrální banka, takhle měla zlato taky v zahraničí. No tak o to všechno zlato přišla, nebo lépe, že bylo zmrazeno, abych to řekl přesně. A takže to zlato sice jako vlastně je jeho, ale kdo ví, jak to bude do budoucna, jestli bude ještě ruský nebo ne. Tak podobně to máme my s tím českým zlatem, že ho máme takhle v zahraničí. Proto sice se to tak dělá standardně, ale já si myslím, že vůbec není špatný, když to zlato je v republice. Tak a co je na tom zlatu tak zajímavého? Proč o tom mluvím? Já poprosím režii, jestli mi tam hodí graf. Pojďte se podívat na graf, co udělalo zlato za poslední měsíc. Tam vidíte, že před měsícem jsme byli někde kolem 2080 zhruba a v tuhle tu chvíli jsme už nad 2250. Teďka, když jsem se díval, než jsme začínali, tak mi to psalo z aplikace, že to je 2260. To znamená, že za jeden jediný měsíc se to zlato zhodnotilo o 8%. To je ohromný nárůst. Asi se mi budete ptát, proč, čím to je daný, že je ten nárůst tak obrovský. No, je to daný tím, že proti zlatu stojí státní dluhopisy. A investoři, ty velcí, si říkají, mám držet na jedné straně dluhopisy, anebo mám držet zlato. Standardně, když jsou vysoké úrokové sazby, tak si říkají, budu držet dluhopisy, že ty mi ponesou nějaký výnosy, zatímco zlato žádný výnosy nenese. Ve chvíli, kdy ale klesne úroková sazba, tak se to otáčí a najednou začíná být zajímavější zlato a ty lidé už najednou si říkají, proč vlastně držet ty dluhopisy, když ty dluhopisy budou mít nízký výnos. Takže z tohoto titulu aktuálně je velký zájem o zlato a zlato podražilo. To sebou potom přineslo pochopitelně řadu otázek, kam půjde dál. To nikdo neví, pochopitelně. Ale tak, jak to zlato jde nahoru, tak původně se říkalo, že to bude 2300. Dneska se už běžně mluví o 2400 dolarech. Pokud by to byla pravda, tak to znamená, že až se dostane zlato na tuhletu hodnotu, tak to znamená nějaký zhodnocení o dalších 6%. Takže to sečteme, 8 už teďka někdo vydělal, k tomu si přidá 16, jsme na 14. A na to, jak je zlato dobrou komoditou, jak si ho lidstvo oblíbilo pro jako uchovatele hodnoty, tak v tuto chvíli je to extrémně dobrý zhodnocení. Protože některé jiné investice vám přinesou víc, to je pravda, ale za cenu toho, že to je nebezpečný, že prostě jako máte tam velký riziko a podobně, což u toho zlata takhle veliký rizika nejsou. Nikdo se nemusí bát toho, že by zlato spadlo během, já nevím, měsíce na polovinu, což u akcí se stát může docela běžně. Kdyby někoho tady ta tématika víc zajímala, chtěl by si o zlatu promluvit, chtěl by zlato nakoupit nebo prodat,
tak se na mě můžete klidně obrátit. Máte tam e-mail vladimír@pikorainvest.cz. Napište mi a probereme to, jak se aktuálně ty trendy mají a jak se dá zlato koupit, prodat, a, nebo všecko, co se dá dělat se zlatem obecně, zjednodušeno. Tak, pojďme se podívat na úrokové sazby. To je něco, co se u nás teďka hodně sleduje. Česká národní banka v průběhu června snížila své úrokové sazby, snížila je o 0,5 procentního bodu. To je to, s čím se víceméně počítalo. Ale až ve chvíli, kdy centrální bankéři začali signalizovat, že neopustí tu svoji politiku toho malého snižování úrokových sazeb a že nepůjdou na velký snižování sazeb. Protože řada lidí, jako třeba já, se domnívám, že ta inflace je aktuálně tak nízká, o tolik nižší, než ji má centrální banka ve své prognóze, že si centrální banka může dovolit snížit ty úrokové sazby rychleji, více, než dneska. Takže jestliže v březnu je snižovala o 0,5 procentního bodu, já si myslím, že vůbec nebylo potřeba takhle se držet uzdi. Já bych je klidně snížil o 0,75 procentního bodu, klidně možná i o 1 celý procentní bod. Je to nestandardní, ale taky je nestandardní, abychom viděli tak prudký pokles té inflace. My jsme se aktuálně dostali na 2%. To je hrozně zajímavé číslo, protože to je cíl centrální banky, zároveň i cíl Evropské centrální banky. Tam všichni chtějí tu inflaci vidět. Jenomže když si uvědomíte, že ten trend byl takhle prudce padající a že v průmyslu už máme deflaci, to znamená, že ceny klesají místo toho, aby rostly, tak já tady vidím riziko pro centrální banku toho, že by se mohlo ukázat, že inflace nevzroste, tak jak se toho mnozí obávají, ale že se bude blížit někde k nule. No a to je něco, co už je rizikový, protože ta deflace se velmi špatně léčí. Daleko hůř nežli inflace a ta deflace je daleko škodlivější pro ekonomiku nežli inflace. Hodně lidí mluví o tom, že centrální banka nesnížila ty své úrokové sazby víc, protože by to hodně oslabilo korunu a to by do ekonomiky přineslo inflační tlaky skrze dovoz. Já si myslím, že to je právě to, co bychom potřebovali. To není argument, proč nesnížit sazby, ale naopak důvod pro to, abychom snížili sazby. Protože přesně to by nastalo a v tu chvíli bychom se nemuseli bát toho, že sem přijde deflace. Takže já bych se radši pustil do tohoto kroku a potom, když tak, už bych třeba nesnižoval sazby později. Ale zdá se, že centrální banka to má rozdělený tak, že bude hodně dlouho po malých krocích snižovat sazby, což vede k tomu, že má malou pravděpodobnost, že udělá chybu, ale je tam riziko té deflace, kterému bych se já jako centrální bankéř chtěl vyhnout. No, a co je zajímavé je, nevím, jestli si to všimli, ale takže dneska máme teda inflaci už podstatně nižší, nežli je v eurozóně. A nás tady rok a půl krmili tím, jak máme vysokou inflaci, protože máme korunu. A teďka máme s korunou nižší inflaci, než bychom měli s eurem. Vidíte to, jo? A přichází ta situace, že rok a půl nám říkali, musíme se té korunu zbavit. Teďka by teda měli přijít, ne, spletli jsme se, bylo to obráceně. Ta koruna nám přináší to, že máme najednou nižší inflaci, nežli v eurozóně. Nikdo s tím ale nepřichází. Takže kdyby náhodou chtěl někdo diskutovat zase to, že bude dobrý, abychom přijali euro, tak tady vidíte jeden ze základních argumentů, proč přijmout euro skončil. Nicméně my si musíme připustit, že vlastně dneska se nediskutuje o ekonomických důvodech, proč mít nebo nemít euro. To vlastně už mnoho lidí nezajímá. Tam vlastně v pozadí stojí něco úplně jiného. Stojí tam taková ta ideologie, že prostě řada lidí si myslí, že nyní je úžasná příležitost k tomu spojit se s Německem, spojit se s Belgií, Holandskem, s takovým tím takovou tou oblastí, kterou už kdysi dávno Karel Veliký ovládal, s tou Franskou říší a že vlastně teďka je ta úžasná příležitost, jak se stát další spolkovou zemí.
Já v tom teda nic úžasného nevidím, ale spoustu lidí si myslí, že čím víc budeme s Německem, tím to bude líp. A o tom je vlastně ta diskuse o tom euru. Jako tady teďka můžeme diskutovat proč, jestli jaká inflace a jaký zahraniční obchod, ale de facto to ty lidi, kteří prosazují euro, nezajímá. Protože tady máme argumenty docela jako pádný, ale u nich dělají, že jsou hluší a slepí. Tak a pojďme se podívat na ty hypotéky. U těch hypoték je zajímavé, že Česká bankovní rada teda snížila úrokové sazby o 0,5% na 5,75. Jsme tedy na cíli. A dá se očekávat, že bude dál klesat úročení, a to nejenom u vkladů, ale i úvěru. No a z toho lze snadno dovodit, že by se měly snižovat i hypoteční sazby. No a tady lze očekávat, že ten pokles bude o trochu nižší, nežli to, jak ta centrální banka sníží své sazby. Já bych se vůbec nedivil tomu, kdyby centrální banka snížila svou hlavní, tu signální úrokovou sazbu, tu reposazbu, pod 3%. Vůbec bych se tomu nedivil. V době, kdy je nízká inflace, si to můžeme dovolit. Řada lidí by z toho usuzovala, že z této logiky i hypoteční sazby budou pod 3%. Tady já si myslím, že to je málo pravděpodobný. To by musela ta centrální banka výrazně víc snížit ty své úrokové sazby, protože ta dlouhodobá úroková sazba je vlastně jenom nějakým průměrem té krátkodobé úrokové sazby, že během těch 5 let bude mnoho krátkých úrokových sazeb. Jo? Tak centrální banka to nastavuje na 2-týdenní reposazbu. A bude mnoho těch reposazeb proběhne, až se dostane na to úrovně těch 5 let. No a vlastně ta dlouhodobá úroková sazba je potom teda průměrem všech těch úrokových sazeb, které proběhly za těch 5 let. A je zase málo pravděpodobný, že by ty úrokové sazby, teď když spadnou, se tam držely 5 let. Kdyby si všichni mysleli, že tam budou držet 5 let, tak i ta 5letá úroková sazba, ta hypotéka, bude nízko. Ale ve chvíli, kdy si řeknou, že není důvodu k tomu, aby to trvalo třeba díl jak 2 roky a za 3 roky zase bude ta reposazba třeba na 5%, tak v tu chvíli ta dlouhodobá úroková sazba nemá dostatečně prostoru k tomu poklesu, takže i když ta centrální banka hodně razantně sníží svoje úrokové sazby, tak ta hypoteční sazba se změnit nemusí. No, ale teďka teda víme, že během následujících měsíců se ta sazba měnit bude. Půjde níž. Budou to desetinky během příštích měsíců. A řada lidí teda se říká, počkám na výhodnější sazbu. A až bude ta výhodnější sazba, tak začnu hledat nějakou nemovitost, něco si koupím a budu k tomu třeba potom bydlet nebo to pronajímat nebo něco takového. Jenže s tím, jak hodně lidí uvažuje stejně, tak někteří jsou takoví, že vlastně už na nic nečekají a říkají si, úroková sazba je lepší, hned si půjčím, hnedka si jdu něco nakoupit a ty nemovitosti začínají vlastně ožívat. V loňském roce byl trh nemovitostí zamrzlý. Jak ty, co to prodávali, tak ty, co to nakupovali, se do ničeho nehnali. Ty, co to nakupovali, si říkali, nakoupím ještě levněji, počkám. Ty, kteří prodávali, si říkali, prodám to dráž a počkám. Takže všichni čekali a trh se nehýbal. Teďka se ta situace začíná měnit, trh už rozmrzl a ty první nakupujou a začínají zvyšovat cenu. No a teďka je vlastně otázkou, jestli ta vaše nemovitost se zdraží víc, než okolik vám zlevní ta hypotéka. Že bude levnější, o tom vůbec nemusíte pochybovat. Že nemovitost bude výhledově dražší, o tom taky nemusíte pochybovat. No, ta logika je prostě neúprosná. Čím víc budou ty hypotéky dostupné, tím víc budou lidi nakupovat. Ale teďka je otázkou každý konkrétní nemovitosti. Jestli zrovna u ní platí to, že ona tak podraží, že se nevyplatí počkat na výhodnější hypotéku. Každá bude jiná. A celý to bude ještě komplikovat to, že developeři aktuálně v loňském roce měli hodně rozestavěných bytů. Jo, nedokončovali byty a čekali, až
se něco stane, až přijde to očekávané rozmrazení. A v tu chvíli oni dokončí ty byty, vrhnou je na trh a vydělají na tom víc, nežli v tom loňském roce. Jakmile to nastane, tak ten růst těch cen nemovitostí trošičku přibrzí. Takže jako já slyším od realitáků, jak tvrdí, jak výrazně ty nemovitosti podraží. Já si myslím, že podraží, ale myslím si, že míň, než nám tvrdí. A tady teda bude potřeba každou jednotlivou nemovitost vyhodnotit, jak konkrétně v jejím případě je prostor k tomu, aby zdražilo. Tak, to je tohle, takže tam vlastně to není vůbec jednoznačný a jednoduchý. Hodně lidí to teďka v médiích prezentuje, jak je to logický a jasný, ale podle mě to vůbec logický a jasný není. Budete se muset rozhodovat na každý konkrétní nemovitosti a neexistuje univerzální odpověď, tak jak se často v médiích píše. Tak, další, co je zajímavý, čeho jsem si všiml, je to, že minulý týden přední německé hospodářské instituty prohlásily, že očekávají, že v letošním roce poroste německá ekonomika jenom o 0,1%. To je vlastně zanedbatelný růst, to už jsou na hraně recese. O tom se vůbec nemá smysl bavit jako o nějakém růstu. A je na tom zajímavé to, že spoustu lidí k tomu Německu stále zlíží. Stále si myslí, že to je prostě nějaká ekonomika, kterou bychom měli následovat. Ale ta poslední data ukazují, že to je ekonomika, kterou bychom rozhodně neměli následovat. Německo bývalo úžasnou ekonomikou v 70. letech. I teďka počátkem našeho století bylo stále zajímavé. Ale těch posledních pár let už je na tom mizerně. A vlastně není co na něm obdivovat. Jo? Zatímco celá eurozóna jako celek v loňském roce rostla o 0,4%, tak Německo padalo o 0,3%. Takže Německo je prostě tou velmi nemocnou ekonomikou, který prochází recesí a kvůli kterému my máme problémy, protože Německo je náš největší obchodní partner a ve chvíli, kdy Němci mají problémy, logicky je musíme mít i my. No a na podzim se předpokládalo, že oslabí inflace, jak bude nižší inflace, začnou růst reálné mzdy, vzroste poptávka a ta ekonomika poroste. Nicméně ukázalo se, že sice poptávka roste, ale Německo má ohromné problémy v průmyslu. Ta poslední data z průmyslu říkají, že německý průmysl padá o víc než 5%. Tím pádem to, co mělo být další nohou toho růstu, tady není a začíná se ukazovat, že Německo přestává být konkurenceschopné. Ale on je to vlastně dlouhodobý proces. Pojďme se podívat na následující graf. Tam uvidíte graf z Financial Times a máme tam tři barvičky. Je tam ta tmavě modrá, což jsou Spojené státy. Pak je ta světle modrá, což je Británie. A ta červená, to je eurozóna. Podívejte se na to a vy uvidíte, že Britové s Američanama od toho roku 2004, kdy začíná ten graf a jsme všichni na stejné úrovni na hodnotě 100, se Britové vydrželi držet krok asi do roku 2008, pak přišla ta ohromná krize, oni ztratili tempo, pak ještě udělali Brexit, který nezvládli a výsledkem je, že jsou na tom aktuálně nejhůř. Pak je tam vedle toho ta červená čára, ta Evropa. Ta Evropa ta nikdy jako neměla šanci dohnat Spojené státy, ačkoliv u nás měli takový ty lisabonské strategie, o čem si to pamatujete, kdy se tvrdilo, jako jak Evropa dožene Spojené státy. Tak na to Evropa nikdy neměla sílu, vždycky zaostávala za těma Spojenýma státama. No a vidíte, jak se to teďka v posledních letech rozevřelo ty nůžky. A Amerika je nehorázně vysoko
a my zaostáváme. Celá Evropa, že to není problém jenom toho Německa, ale je to problém celý Evropy, jak Evropa není schopná držet krok se Spojenými státy, protože si neustále vymýšlíme nějaké blbosti, neustále komplikujeme výrobu, neustále všechno děláme víc byrokratický, snažíme se být papežtější než papež a prostě výsledkem je to, že ta ekonomika vůbec není schopná fungovat. Navíc, když se na to podíváte, tak u nás neustále vidíme ten trend k tomu socialismu. To vidíte zejména v těch posledních letech, to je takový ten plíživý trend, kde se nedá přímo říct u každého to opatření, že je socialistický, ale když si jich vezmete víc, kolik jich přichází, a všechny jsou takhle socialistický, no tak to prostě bohužel nemůže končit ničím jiným než neefektivitou, pomalejším růstem a zaostáváním. Vlastně dneska jsme se dostali do situace, kdy Německo už není špičkou vůbec v ničem. Německo je dneska špičkový akorát v tom, že je drahý. Je drahý, tím pádem logicky nemůže být konkurenceschopný, protože Číňani dneska dokážou vyrobit to samé, co Němci, levněji. A dlouho si ty Němci mysleli, že to aspoň vyrábějí kvalitněji. Dneska se zdá, že ta kvalita čínská velmi rychle dohání tu kvalitu německou. A možná, že za 2-3 roky bude i ta čínská kvalita vyšší než ta německá. Prostě Němci zaspali. Navíc v tom Německu probíhá něco, čemu i němečtí politici, němečtí ekonomové začínají říkat deindustrializace Německa. To znamená, že ty velké firmy pomalinku přenášejí tu výrobu pryč, tam, kde je ta výroba levnější. Velmi často to je do východní Evropy, že Rumunsko, Bulharsko, státy Evropské unie, dneska už státy Schengenu, kde je dramaticky nižší cena práce. Nebo když je potřeba ještě nižší cena práce, tak se to posune někam do Turecka a dál. Tam potom velký průmyslový podniky převádějí svoji výrobu a už jenom ta centrála zůstává v Německu, možná vývoj, výzkum a to je celý. A tím to končí. Ono to je daný tím, že Německo chtělo oslnit tím, jak bude schopný vyrábět udržitelně. To znamená, že na jednu stranu poroste a zároveň s tím bude držet ty pravidla Green Dealu. Ukázalo se, že sice je skvělý v těch zelených plánech, ale že vlastně to Německu už víc škodí, než pomáhá. Německo už prostě nedokáže tak růst jako v minulosti. Takže i německá vláda teďka přehodnotila svůj výhled a zatímco ještě na podzim loňského roku tvrdila, že Německo letos poroste o 1,3%, tak nyní říká, že to bude 0,2%. To je něco, co je hrozně důležitý pro nás, pro Českou republiku, protože z toho jednoznačně plyne, že my neporosteme tak rychle, jak nám mnozí tvrdili. Takže jestliže ministerstvo financí tvrdilo, že porosteme o 1,9%, teďka už to snížilo na 1,3%, Česká národní banka říká, že to bude jenom 0,5%, tak já předpokládám, že i to ministerstvo financí časem posune to svoje očekávání a taky ho dá jenom na pár desetinek procenta. No a růst pod 1% prostě to nemá, to není žádný velký růst, jo. Sice ano, není to recese, to je dobrý, ale prostě je zbytečně o tom mluvit o nějakém růstu, to prostě zapadáme tady do té tabulky, kterou jsem do toho grafu, který jsem nám ukazoval, že dlouhodobě stagnujeme a ty Američani letějí takhle nahoru. Tak ty Američani nám budou dál utíkat. My nedokážeme s tím nic moc zásadního dělat. Co je zajímavé je, že ty německé instituce očekávají, že příští rok přinese změnu. A já se začínám ptát, proč by vlastně ta změna měla přijít.
Protože já tomu přestávám věřit, že ta změna přijde. Protože já neslyším nic o tom, co Německo udělá pro to, aby bylo víc konkurenceschopný. Já naopak vidím, že má hluboký strukturální problémy, kam se podíváte. Že to není jenom o tom průmyslu, ale třeba na to poukazují němečtí ekonomové. Velký problém je s nemocenskou. Němci najednou překvapivě jsou mnohem nemocnější, než bývali. Přitom tady žádná pandemie není. Je to prostě jenom špatně nastavená nemocenská, že prostě se lidem víc vyplatí zůstávat doma na nemocenské, než aby prostě to přecházeli, nebo prostě se o sebe víc starali, nebo něco. Ukazuje to, že to je jeden z takových dalších problémů. Najednou, proč lidi najednou tráví víc času doma, proč najednou státní rozpočet musí platit lidem víc nežli v minulosti za to, že nic nedělají. Takových věcí ta německá ekonomika má řadu. Proto vlastně jako nevidím dneska důvod, proč by vám řekl, a já si myslím, že ten příští rok bude lepší. Lepší by to bylo, kdyby všechno to naše okolí kolem začalo růst. Lepší by to bylo, kdyby se dalo počítat s tím, že nebude válka. Lepší by to bylo, kdybychom mohli počítat s tím, že ropa bude podstatně levnější, než je dneska. Lepší by to bylo, kdybychom mohli říct, že energie výrazně zlevní. Ale nic z toho já jako nevidím automaticky daný. To vidím tak, že možná, bylo by to příjemný, bylo by to hezký, ale v zásadě nemám žádný hmatatelný argument tomu, abych si myslel, že některá z těch věcí, které jsem jmenoval, by měla přijít. A je to hrozně zajímavé, jak rychle může ekonomika přijít o ten punc nejobdivovanější ekonomiky světa. Já si pamatuju, že prostě léta jsem si myslel, že prostě když auto, tak jedině německý. A dneska už se tím tako vůbec nejsem tak úplně jistý, jako v minulosti. A vlastně musím říct, že i ty německé automobilky mi hodně zklamaly. Zklamaly mi tím přístupem, jak se ohly vůči Green Dealu. Zklamaly mě tím, jak teďka řeší tu věc, že vlastně spoustu věcí zbytečně dováží z Číny a podobně. Takže za mě velký zklamání. No a co je zajímavé, je, že člověk by řekl, že teďka budou v Německu volby a že ty volby logicky musí vyústit v to, že to dopadne, že to Německo najednou dopadne jinak. Jenomže problém je v tom, že se ukazuje, že spoustu lidí chce nerůst. A pokud chtějí nerůst, tak chtějí chudobu. Sami to chtějí. Oni nechtějí větší průmyslovou výrobu, oni nechtějí, aby se vyrábělo víc. Takže logicky jsou s tím spokojení a pokud jsou s tím spokojení, tak předpokládám, že budou volit znova ty stejné špatné politiky jako v minulosti. Takže nevidím moc důvodu očekávat, že by se něco mělo změnit. Tak. Mezi tím nám tady dotekly dotazy. Budu rád, když nám jich pošlete víc, protože já rád diskutuju s lidma. Tak a píše mi Saša Dym. Dobrý den, mimo téma. Dnes vám to obzvláště sluší. 1984, kde se to dá koupit? Manuál je, děkuji. Takže prosím vás, budou mě milovat, mám na jedné straně tady, ve Společnosti pro obranu svobody projevu. To je společnost, kterou si myslím, že bychom měli hodně intenzivně podporovat, protože boje za nás, boje za to, abychom mohli mluvit svobodně, abychom neskončili jako v tom roce 1984. Já se bojím, že my se té knížce se neustále víc a víc přibližujeme. A takže to jsou lidi, kteří bojují za to, aby se to neopakovalo. Dokonce mají teď takovou velmi zajímavou soutěž, kde mají cenu za a cenu vlastně jako proti, jako anticenu. Ta první cena je, kdo udělal nejvíc pro svobodu slova. A ta anticena je naopak, kdo nejvíc té svobodě slova škodí. Na webových stránkách této společnosti potom můžete hlasovat, můžete vlastně ještě ne hlasovat, to bych řekl špatně, můžete navrhovat, kdo si myslíte, že by tam měl být. Potom tam bude komise a ta vybere lidi, který tu komisi nejvíc osloví.
ale navrhovat je budete vy. Z vašich návrhů tam přijdou. A je tam několik kategorií. A jedna ta kategorie je i jako za nějaký kolektiv, za nějakou partičku. Jo? Tak kdybyste třeba měli pocit, že my tady s klukama bojujeme za svobodu slova, tak není nic jednoduššího, než nás tam nominovat. A mohli bychom tam třeba být. Jo? Myslím si, že by to šlo dokonce jmenovat i jako celá XTV. Jo? Podívejte se na ty webové stránky. Já jsem zatím nehlasoval, takže to nevím úplně přesně. Ale podívejte se tam a tam se dočtete, jak přesně to je. Je to něco, co si myslím, že bychom se měli snažit podpořit. Něco, abychom si řekli, že se snažíme bojovat za to, aby mohli všichni lidi říkat, co si myslí. Děláme to proto, aby lidi nepřicházeli o pracovní místa, protože si něco myslí. Pan Drulák je toho krásným příkladem. Jo, my jsme tady už začali, že standardně mě spoustu lidí řekne, takový ty, kteří se nestarají příliš o tu politiku, tak mi řeknou, a ty se cítíš nesvobodně? Tady někdo něčemu brání? Tady někoho vyhazuje z práce za to, že něco řekl? Jo, vyhazuje. Už to takhle je. Akorát, že mnoho lidí o tom neví, mnoho lidí se o to nezajímá, protože to zatím naštěstí nemá nějaký hromadný charakter, aby prostě každý týden přišlo 1000 lidí o práci kvůli svýmu názoru. Ale už tu máme jednotlivce a tím na to vždycky začíná. Že? Vždycky to jsou jednotlivci na začátku. A potom to můžou být tisíce. Takže si myslím, že tohle je, a to jsem rád, že jste mi na to upozornili, tohle je velký téma, za který bychom měli bojovat. Takže na tomto webu je i e-shop a na tom e-shopu si to můžete objednat. Tak. Cyklomárenec, dobrý večer. Má cenu kupovat nemovitosti se zřetelem na plány EU na změny v jejich vytápění? Německo je de facto okupovaná země, která musí se sklopenou hlavou přijímat diktát USA. Tak. Úplně nerozumím tomu diktátu a tomu vytápění, jakou to má přímo spojitost. Ale s tím vytápěním to bude ještě zajímavý, protože my vlastně si pamatuju, jak kdysi nám tvrdili, jak bude nejlepší dělat elektřinu. Tak si lidi řekli, že budou topit elektřinou. Pak podporovali plyn, protože zase na to byl nějaký argument. Teďka budou podporovat zase něco. Jo, ono to je hrozně těžké, mi to vždycky přijde, že tu nemovitost máte třeba na celý život, nebo prostě na desítky let, a najednou tady přijde někdo a pět let, že každých pět let jako najednou vám řekne, a teď si to celý předělejte, najednou používejte nějaký jiný vytápění. No a když se jako ptáte, máte si koupit nemovitost, tak jak to chcete dělat? Pokud chcete žít ve střední Evropě, tak tomu neuniknete. Topit budete nějakým způsobem, tím, jakým vám nakážou. A prostě nemáte moc cestu z toho ven. Znám lidi, kteří už utekli, jsou v Jižní Americe, v Latinské Americe. Tady ty lidi prostě cítili ten ohromný tlak k tomu návratu, k tomu socialismu, k té neefektivitě a utekli do té Latinské Ameriky. Nicméně, já si myslím, že některých problémů se zbavili, nějaký jiný se zase vytvořili, jo? Protože tyhle ty země často jsou taky docela dost socialistický. Teda není každá země stejná v tom regionu, ale prostě některý jsou socialistický dost a útěk od toho socialismu tady jako si myslím, že nefunguje. I když třeba si myslím, že jste v Kostarice, takže to je asi fajn. Když dneska jste v Argentíně, tak to je asi taky fajn. Ale prostě to je dneska otázku, jak to bude za pět let. Takže jestli byla otázka kupovat nemovitost, tak já si myslím, že nemovitost kupovat. Tak. RKA. Nevím, jak to mám číst správně, ale čtu jako RKA. Investovat se bojím, ale vložila jsem alespoň termínovaný účet a pořídila ve dvou bankách spořící účty. Co vy na to? Může mi alespoň toto pomoci na nějaké úspory do důchodu? Jsem prostě posera. Podívejte se.
Kdokoliv bude spořit v bance, nikdy nic zásadního nenaspoří. Jo, vy tam, ta banka je vždycky velmi opatrná, aby prostě to nebylo nějak enormně hodně. Takže v minulosti, třeba v loňském roce, vám třeba na nějakým tom spořícím vkladu nabízela 6, někde 8%, dobrá, ale inflace byla 10, takže jste měli zápornou úrokovou sazbu. Jo? Takže žádný terno to nebylo. Samozřejmě bylo to lepší, než mít ty peníze na běžném účtu, to jako bezesporu. Ale tohle to nebylo žádný terno, ale bylo to složitý období, to se musí uznat. Ale taky už teďka neuvidíte v těch bankách jako úrokovou sazbu 8% na vklad, to jako skončilo. Dneska to ty banky řeší jinak, oni vydali dluhopisy, takže vy vlastně s nima můžete za ten lepší výnos investovat tak, že si nakoupíte jejich dluhopisy. To potom může fungovat a máte to podobné, jako když máte ty peníze v bance, s tím teda rozdílem, že v bance máte pojištěný ty vklady do výše 100 000 euro, že nějakých 2,5 milionu korun. A to u těch dluhopisů už není. Zas na druhou stranu, ty banky u nás jsou ještě relativně dobře zadlužený, takže prostě spoustu lidí to může vyhodnocovat jako málo rizikový v porovnání s jinýma investicema. Protože prostě ten český bankovní sektor je aspoň v tuhle tu chvíli zdravý. Píše Jan Palenčár. Tak, Jan Palenčár, koukám, že v tuhle tu chvíli vede v soutěži o to, kdo vyhraje tuhle tu peněženku. Takže, ptá se. Dobrý večer, pane Pikoro a milí diváci. Budu delší. Prosím, asi to bude, kdy budete v pořadu u pana Křečka. Vy a já jsme se trefili v září na stretli. Aha. Vy a já jsme se stretli v září na akci dluhopisomatu, který prodává i dluhopisy firmy mého přítele. V streamoch jste vzpomínal 1/4. Jo, to bude pokračovat dál. Takže jak to bude přicházet? Takže, kdy budu v pořadu Štěpána Křečka? Já si myslím, že jsem tam byl relativně nedávno. A teďka nevím přesně kdy, někdy během zimy jsem tam byl. Takže předpokládám, že tam nebudu zas tak brzo. A já jsem tam u něj byl podle mě po takových 4-5 letech. Tak nevím, jestli bude mít znova ten interval 4-5 let, ale předpokládám, že letos tam u něj v tom jeho studiu nebudu. Nebo bych byl aspoň překvapený, kdybych tam byl. Tak, ale kdyby nás chtěl někdo společně vidět, tak jsou, si myslím, dvě konference, kde budeme společně vystupovat. A jestli se nemýlím, tak ta první je ještě v dubnu, Gastrotech. Tam si myslím, že budeme mít přednášku společně, nebo po sobě. Tak, takže to je tohle. Potkali jsme se na akci dluhopisomatu. To je možný, tam chodí hodně lidí, já tam hodně rád, je to příjemný vždycky posezení. Lidi si poslechnou moji přednášku a potom můžeme diskutovat z očí do očí a to je vždycky hezký. Tak a tam jste nedokončil tu, takže já budu pokračovat. Ve streamu jste vzpomínal témy o systéme, jako pracovat s financemi, zhodnocováním a tvorbou bohatství. Myslím, že pre mňa je čas a rád by som urobil konkrétné kroky. Zlato může být část portfolia. Můžeme se prosím nad tím potkat? Určitě. Napište mi e-mail, můžeme se o tom potkat. Tam je důležitý uvědomit si jednu věc, že když vytváříte to svoje portfolio, takže byste tam měl mít, každý by měl mít několik hromádek. Neměl by tam mít jenom jednu. Jsou lidi, kteří dají všecko do nemovitostí. Jsou lidi, kteří dají všecko do kryptoměn. Jsou lidi, kteří dají všecko do zlata. Jsou lidi, kteří dají všecko do něčeho jiného, do akcí. Určitě to je špatně. Jakmile dáváte všecko na jednu hromádku, tak jste ohromně vystaveni riziku. Samozřejmě pokud vyhledáváte riziko a říkáte si, že to je jako dobrý, tak
to dává smysl, ale většina lidí nevyhledává riziko. Většina lidí chce nějaký rozumný riziko. No a potom je rozumný i zamyslet se nad tím, jako kolik toho, kdo v tom zlatě má. Ale to samé platí pro dluhopisy, akcie a podobně. Prostě mít všechno na jedné hromádce je špatně. Tak, a jestli to dobře chápu, tak tady pan Palenčár pokračuje ještě dál. Mezi tím mě tam skočili dva dotazy další, takže já zkusím dokončit pana Palenčára. A rád by som se dopýtal ohledně e-mailu, který som vám dnes poslal na Picora Invest. Pochopím, keď je odpověď nie. Každopádně témata v této zpráve se nějak vzájemně nepodměňují. Já se omlouvám za slovenštinu, neumím to. A do češtiny taky, to je špatný překlad pro mě. Takže děkujem za ekonomické analýzy. Tak. Já se vám přiznám, že já jsem v posledních hodinách si dělal přípravu, takže jestli jsi mi posílal něco odpoledne, tak jsem to neviděl, jsem nebyl u mailu. Takže uvidím to až zítra, co jste mi napsal. Vždy vás rád sledujem jako tu Facebook či v TV, je tam plno faktoch vďaka viceguvernérovi Vladimíru Tomšíkovi, který má učil mikro a makro. No, to je super. Velmi dobře rozumím tomu, co sděláte. Díky za vás. Ano, Vláďa Tomšík, ten je asi tak o 2 nebo o 3 roky starší než já. Takže když potom začal dělat doktorát, tak tam některé předměty vedl. Dokonce mi vedl i nějakou semestrální práci. Takže to je bez pochyby velmi dobrý učitel z velmi dobrý školy. Myslím si, že jestliže od něj se něco naučil, tak je to určitě fajn. Vlastně dneska už profesor ekonomie, takže jako velmi zajímavý člověk. Pojďme se podívat, co tady byly další dotazy. Píše Patrik Novák. Očividný růst S&P 500 bude asi založený na ovládání nadnárodních bank, nadnárodních korporací, kde má majoritu USA. Ti jinde vyrobí a já mám profit. Tam postrádám otazník, abych věděl, na co mám odpovědět. Ale pravděpodobně teda chcete říct, že teda ten S&P 500, ten americký akciový index, roste až moc. A je to opravdu zajímavý, protože před rokem, když jsem se o tom s někým bavil, tak skoro všichni mi říkali, ty americké akcie jsou přehřátý. To je nezdravý, divný. No a jak mi se to dopadlo? Ty akcie vyletěly dramaticky nahoru. Zejména kvůli technologickému sektoru. Úplně neuvěřitelné věci dělají teďka ty výrobci těch grafických karet, který mají vynikající procesory. Který bohužel, překvapivě, dneska už neslouží ani tak kvůli té grafice, ale kvůli tomu, aby pomáhali těžit bitcoiny a nebo jsou využívány k umělé inteligenci, že v těch serverech to potom rychleji běhá. Takže tam to hodně vzrostlo. No a letos to má tendenci neustále růst. A zase v lednu spoustu lidí říkalo, tam není už moc prostoru, kam by to rostlo. Jo? Ten index měl nějakých 5000 bodů, dostal se na nový maximum. Hodně lidí si myslelo, že už prostě neporoste a roste neustále. Na tom je zajímavé, že té americké ekonomice se zas tak dobře nedaří, abychom mohli říkat, že by ty akcie měly takhle letět nahoru. Je to hrozně zajímavé. A já jsem pojal takový zvláštní názor, že americká centrální banka ze zákona má podporovat inflaci a má držet inflaci na úzdě, jo, jak to řekl správně, a hospodářský růst. No a já si myslím, že americká centrální banka ten hospodářský růst podporuje trošku zvláštním způsobem. Ona nepodporuje to, aby se víc vyrábělo a teďka snižovala úrokový sazby a podobně. Ona podle mě se snaží o to, aby ty
aby ty akcie dlouhodobě rostly. Protože většina amerických domácností drží akcie, to není jako v Evropě. A já teďka si nepamatuju z hlavy to číslo, ale to číslo je ohromný, kolik procent amerických domácností vlastní akcie. No a má v nich většinu svého majetku, který prostě tam má připravený na důchod. A proto vlastně svým způsobem ta spotřeba těch domácností lze docela zajímavě řídit, ne přes ty standardní kanály, které využíváme v Evropě, ale skrze ty akcie. Takže myslím si, že pro centrální bankéře v Americe je naprosto zásadní, klíčový to, kde se pohybují akciové indexy. A podle toho se potom řídí. Což potom vede k tomu divnému stavu, kdy ty akcie, když se na ně podíváte z nějakého nadhledu 30 let nebo něco takového, tak prakticky neustále rostou. Máme nějaký propad, aby to následně zase rostlo, pak je nějaký propad typu prostě jako, že byla krize v roce 2008, že byla potom ta pandemie a podobně. To vždycky to má dopad na ty akcie, ale během relativně krátké doby se dostanou ty akcie zase nad to a znova pokračují v tom růstu. Takže ty Američani podle mě řídějí tu ekonomiku jinak, než ji řídíme my. A proto mohou ty akcie růst podle mě na nesmyslné hodnoty. A co je na tom zajímavé, že vlastně v této logice můžou v těch nesmyslných hodnotách pokračovat. Píše mi Roman Havlíček. Co si myslíte o Danuši jako ekonomce? No, já nechci nikoho pomlouvat, takže se to pokusím říct diplomaticky. Danuše je profesorkou ekonomie, takže má vyšší titul akademický než já, takže bych se rozhodně nehnal do toho, abych ji nějak jako kritizoval. Nicméně, ona nemá tu profesuru za něco, jako třeba profesor Klaus, jo, nebo prostě to není žádná jako hluboká ekonomie, to je integrace, jo. Ona se zabývala daněma, integrací Evropy a to prostě, já vlastně ani nevím, jestli to je věda, jestli se to dá považovat za vědu, jestli to má smysl řešit na vysoké škole, tohleto, jo, takže tak, to je prostě úplně jiný obor, než kterýmu bych tleskal, kdybych zjistil, že má tu cenu z ekonometrie, kdybych zjistil, že jí má z makroekonomie, kdybych zjistil, že udělala nějaký objev v mikroekonomii, tak bych asi tleskal, ale prostě já, jestli se teda nemýlím, možná, že se mýlím, protože já jako nepatřím těm lidem, kteří by si studovali její životopis a četli její práce, ale to základní, co o ní vím, tak prostě to není ten ekonom, který jsou kolem mě, který jsou zaměstnaný někde v bance nebo v nějaký finanční instituci. Prostě to takhle není. Jo? Neumím si představit, že by byla zaměstnaná jako hlavní ekonom nějaký banky. Takže doufám, že jsem nehanil moc, protože nechci hanit, to není hezký. Tak, v tuto chvíli stále vede Jan Palenčár, vypadá to, že vyhraje peněženku. Máme ještě chvilku čas. A ten chvilku toho času bych rád věnoval problému, kterýho jsem si všimnul a přijde mi naprosto absurdní. Jo? Je to tak, že vlastně já jsem kdysi si dělal legraci, a možná by se to někdy dávno našli, třeba před 10 lety na nějakých sociálních sítích, že by se dočetli, že si dělám legraci z nějakého nesmyslu. A ono se potom ukazuje, nebo takhle, já většinou jsem si dělal legraci z nějakého nesmyslu a pak jsem jako v rámci té legrace pokračoval a řekl jsem, a jednou to bude povinný, aby to bylo úplně nejabsurdnější. No a co je zajímavé, že ono to už povinný je. A že ty největší blbosti, které jsem si myslel, opravdu byly zákonodárci prosazené. A jedno z toho je třeba zákon o genderové rovnosti. Jo, to je neuvěřitelný. A tenhle ten zákon v České republice připravuje Ministerstvo pro evropské záležitosti. Takže z mýho pohledu zbytečný zákon od zbytečného ministerstva.
No a smyslem toho zákona má být to, že na základě kvót by mělo být více žen ve vedení firem. Je to tam různě rozškatulkovaný, ale třeba pro dozorčí radu platí, že by minimálně 40% členů dozorčí rady měly být ženy. Ten hlavní argument, který já tady u nás v Čechách slyším, je, že to mají už v zahraničí a že jsou s tím spokojeni. To je takový paradox, jo? Protože v zahraničí. To, že to mají v zahraničí, to znamená, že my to musíme dělat automaticky taky. Jo? Ano, on přichází z Evropského parlamentu, takže musíme z tohoto titulu. Ale pak říkají, že jsou s tím v Německu spokojení. To je prostě absolutně absurdní. Když jsem vám teďka říkal, jak Německo je na tom špatně, že má špatný výhled, že se mu nedaří, že ztrácí konkurenceschopnost. Já vůbec Německu nechci napodobovat. To je cesta do pekel, to nechci. Za nic. No a nám teďka budou říkat, že to jako máme chtít. No a co je zajímavé, tam říkají, že v Německu jsou s těma kvótama spokojený, ale zároveň všichni připouští, že to v Německu plnění pouze formálně. Že jak s tím můžou být spokojený, že to plnění jenom formálně. To znamená, že prostě se vytvářejí zbyteční místa pro ženy, aby měly zastoupený ty kvóty, ale že vlastně od nich nikdo žádnou práci nečeká, žádný výsledek za to nečeká. Tam prostě dostávají peníze za nic, anebo za docházku a podobně. Ale prostě plnějí všechny ty kvóty. Mají prostě čárku. No a já vlastně zatím přemýšlím, tak já, kdybych byl ženou a věděl bych, že jsem někde placený za to, že jsem žena a že vůbec nejde o to, co dělám a jak dělám a jestli to dělám dobře nebo špatně, tak bych se styděl. Styděl bych se za to mít takovouhle funkci. Evidentně feministkám to takhle nepřijde, ty jsou militantní, takže ty to vidějí tak, že prostě to je to správný, tak jak to dělat máme. A já s tím naprosto nesouhlasím. Mně to přijde stejně absurdní, jako bychom si teďka řekli, tak a budeme mít třetinu poslankyň ženy, nebo čtvrtinu, nebo polovinu, nebo jak by to bylo. To přijde jako absolutně absurdní, protože si myslím, že ženy se do té politiky neženou. Nikdo jim nebrání v tom, aby dělali politiku. Se podívejte na MPA, dělá politiku úplně bez problémů, nikdo jí v ničem nezakazuje. Jenomže standardní žena podle mě o politickou kariéru nestojí. Má úplně jiný zájmy, úplně jiný priority a rozhodně to není politika. I když podle mě nejlepší politik minulého století, Margaret Thatcherová, byla žena. Takže jako se to nevylučuje. Může to být. Ale prostě Margaret Thatcherová byla jedna z mnoha milionů. Prostě to není standardní, aby tady byl někdo jako Margaret Thatcherová. A takže mně to přijde úplně jako nesmyslný, aby ty ženy za každou cenu byly tlačeny někam, kam přirozeně nejdou. Že jo, ta vysoká politika, stejně jako vysoký management, to od vás chce to, že pracujete 7 dní v týdnu. Budou vás obtěžovat i večer. Budete mít telefon v pátek, jak se daří obchodu, aby se vám hnedka v pondělí ráno byl nový telefon, jestli jak se daří po obchodu, ačkoliv přes víkend se nemělo šanci nic změnit. Budete mít spoustu takových věcí, kdy budete muset pracovat v době, kdy byste ani pracovat nechtěli. A takže z mýho pohledu to je vlastně jako nesmysl. No a když se dívám na to, kde hodně vidím ženy, a nebo kde naopak nevidím ženy, tak si všimněte, že na tom HR oddělení, což je to, čemu se dřív říkalo kádrový oddělení, tak na tom kádrovém oddělení já si nepamatuju muže. Mě říct tak řekněte, jestli jste nějakého viděli. Já to viděl vždycky jenom ženy. Prostě to je evidentně místo, kde se ženám líbí. A pak máte zase jiný oddělení, kde ženy prakticky nevidíte. Mě řekněte, kolik jste viděli žen na oddělení IT. Já si pamatuju na jednu, možná na dvě. Jako, a takže jako tvoří nějaký úplně zanedbatelný procento oproti mužům. Takže to zase není tak, že by tam nebyla žádná, ale je jich tam extrémně málo. A brání někdo někomu, aby dělal v IT, aby dělal programátorku? Nebrání. Prostě ženy obecně netendují k tomu, aby tohle povolání měly. Já si dokonce myslím, že
je to tak hloupě nastavený teďka, že se tady tváří, jakože někdo tady neumožňuje ženám něco. Kdyby to bylo takhle, a já bych věděl, že jako zaměstnavatel věděl, že žena mi vždycky odvede víc práce než muž, za méně peněz než muž, tak muže nikdy nezaměstnám. Byl bych idiot, aby zaměstnával chlapy. Budu chtít vždycky jenom ženy. Ale vzhledem k tomu, že ty zaměstnavatele zaměstnávají muže, tak musí vidět, že nabízí něco, co ty ženy nenabízí. Že je jako z toho evidentní, že prostě všichni chápou, že muži a ženy nejsou stejní. Zatímco ta dnešní politika se tváří, že stejní jsou. Bohužel tohle to vede k tomu, že budou zaměstnáváni lidé, který prostě ten podnik nepotřebuje, bude daleko méně efektivní, než by byl, kdyby prostě tam ty ženy, které tam jsou jenom formálně, prostě tam nebyly a dělali v nějakém jiném oddělení. Takže z logiky věci nemůžeme být tak prorůstový, tak pokrokový, jako bychom byli, kdyby ta ekonomika byla volně řízená. A nemuseli bychom plnit takovýhle zbytečný, absurdní nařízení. A prostě podnikatel by to dělal tak, jak to cítí, tak, jak se myslí, že to je dobře. Dělal by to na základě svého uvážení, protože jsou to jeho peníze, s kterými podniká. A ne na základě toho, že musí někoho zaměstnat, i když si myslí, že ho tam nepotřebuje. Zároveň s tím přichází teďka ještě další absurdita. A to je to, že se dočkáme toho, že budeme v těch větších společnostech muset zveřejňovat, jaký je plat na určitý pozici. Že se teďka budou všichni porovnávat. Prostě máte to oddělení, to HR, to bývalý kádrový, kde máte 4 ženský, kde prostě zjistíte, že najednou každá z nich nebere stejně. No a z logiky věci, když si to dočtou v těch tabulkách, které budou zveřejňovány, se začnou říkat, že tady ta vedle mě přece není důvod, aby měla víc než já. Takže všichni budou chtít, aby měli ten průměr. Ve chvíli, kdy všichni budou mít ten průměr, tak najednou zrostou ty mzdový náklady celé ty společnosti a ta společnost bude zase méně efektivní, ale ona nevyrobí nic navíc. Jo, to jsou věci, které podle mě nejsou správné, aby se dávalo lidem cedulka na čelo, že prostě jejich cena na tom trhu práce je taková a maková. To je vždycky prostě dohoda zaměstnavatele s tím zaměstnancem. Jsou všechno takové ty věci, kterými se podle mě vzdalujeme kapitalismu a více se dostáváme k tomu nerůstu, k socialismu, k chudobě. Je to vlastně strašně zajímavé, kolik institucí bojuje za ženy. Já tady nevidím nikoho, kdo by bojoval za muže. Vlastně je to strašně zvláštní, kam jsme to dovedli. Že najednou vlastně jenom ta jedna strana, ti se všichni zastávají, a ta druhá strana jako nemá nikoho, že to vypadá jako, že to jsou ty vinní, jsou ty, kteří jsou špatní. Přitom takhle by to nikdy nemělo být nastaveno, protože prostě jsme jiní, muži a ženy, a každý jsme v něčem perfektní a každý jsme v něčem slabší. A takhle bychom se na to měli dívat, a ne, že si prostě budeme tvářit, že jsme identický a můžeme dělat tu samou práci stejně efektivně. Takže když to přichází z Evropy, tak si říkám, kdo bude bojovat za nás, za muže. A já doufám, že to bude Filip. Jako Filip podle mě má všechny předpoklady k tomu, aby měl zdravý selský rozum a v tom Evropském parlamentu dělal něco pro nás. Tak, mezi nimi tady přicházejí další dotazy. Ivan Bayer, zdravím vás. Jaký je váš názor na akcie umělé inteligence, například Palantir? V tomto odvětví vidím budoucnost akcí. První otázce rozumím, druhá otázka nechápu, v tomto odvětví vidím budoucnost akcí, jakože ty akcie bude obchodovat umělá inteligence a bude říkat, co, kam půjde a jak. Nevím, jestli to takhle někdy bude, protože to by vlastně narušilo takovýto standardní obchodování. Protože pokud bychom všichni přistoupili na to, je tu logiku, že umělá inteligence bude obchodovat akcie, tak všechny budou obchodovat je budou perfektně, což povede k tomu, že ty akcie i hned vyletějí a vlastně nebude tam
Nebude tam žádný takový, to prostor, takový ten prostor, který je standardně tržní, že prostě cena vyletí, pak se začne korigovat, pak se vrací a postupně v mnoha krocích se vrací hezky k své finální ceně. S tímhle tím modelem kdysi dávno přišel už jeden ekonom Krugman a ten tohleto vysvětloval a vycházelo se z nějakých očekávání na těch trzích. Ale pokud by tam soutěžila už jenom umělá inteligence, která by plus minus byla všechna stejná, tak si to nemůžu představit. Tam potom by vlastně asi došlo k tomu, že by vyhrál ten, kdo má tu umělou inteligenci nejsilnější, což zase si neumím jako úplně technik představit, jak by tohleto probíhalo. A potom by to bylo o tom, kdo má nejrychlejší datový tok. Takže vlastně pro vás bylo důležité umístit tu umělou inteligenci až na burzu, aby ta informace, ta nákupní z toho vašeho serveru byla co nejrychleji na burze a zprocesovala se. Že tam bychom se dostali do něčeho strašně zvláštního, co ani jedno nemá s obchodováním na finančních trzích tak, jak je dneska známe, nic společně. Čímž jako nevylučuju, že to nepřijde. Musím se přiznat, já jsem si přes pár lety neuměl představit, že tady bude umělá inteligence, takže v tuhle tu chvíli si neumím představit, jak ta umělá inteligence bude obchodovat akcie. Jsem k tomu skeptický, ale to neznamená, že to nemůže nastat. Marian Mihalo, 5 euro. Prosím vás, už přestávám chápat některé pojmy. Co je to digitální hotovost a je realizovaná po technické stránce servery, aplikace? Tak. V tuhle tu chvíli se běžní lidi dostávají do styku s elektronickými penězma. To znamená, že platíte platební kartou, bankovky, ani mince nevidíte a probíhá to všechno elektronicky, to jsou elektronické peníze. Pak vzniká digitální měna, kde v tom dnešním vnímání tohoto pojmu je nejběžnější, že tu digitální měnu vydává centrální banka nějakého státu. A jinak si ji můžete představit velmi podobně jako Bitcoin nebo jakýkoliv kryptoměny. Akorát, že normálně za Bitcoinem nestojí nikdo. Nikdo neví, kdo to byl ten pan Satoshi, který to vymyslel. Není tam žádná instituce, která by mohla něco garantovat. Tak u té digitální měny stojí centrální banka, která je tím garantem jak technickým, tak že tam prostě je nějaká instituce, která to nenechá padnout a podobně. A to samozřejmě spravují a běží na serverech centrální banky. A my v tuhle tu chvíli tady v Čechách s tím nemáme zkušenost, takže nemůžeme říct. Tato digitální měna už se používá třeba v Číně a vlastně v průběhu času ji budou mít všechny vyspělé ekonomiky. To je jenom jako otázka času, protože všichni ti vládci chtějí kontrolovat obyvatelstvo v úplně jiný míře než v minulosti. Jo? Že v minulosti nás kontrolovali, abychom neopustili zem bez nějaký devizové doložky nebo jaký byly ty buzerace. Tak teďka vás budou chtít kontrolovat, kolik utrácíte, kde utrácíte, jestli jste už neutratili moc, jestli to je dostatečně zelený, nebo jestli to je, jako už jste to přehnali, koupili si moc benzínu, jestli plníte sociální kredit, že kdybyste se špatně chovali, tak třeba si nezasloužíte, abyste měl letenku a podobně. Takže to je to, co vlastně teďka všichni ty vládci světa chtějí a pomalinku tlačej tu digitální měnu. Takže asi tak. Myslím, že jsem o tom měl jeden pořad před pár měsíci. Se podívejte zpětně. A já jsem tam vysvětloval, no ono to možná bude už i rok, tak jsem to vysvětloval, jak to přesně funguje. Jako to, ta digitální měna, to si myslím, že bude ještě velikánský průšvih, ještě se to bude hodně řešit. Jediný, co doufám, je, že to dlouho ještě nebude v České republice. My na tom už tak nějak jako pracujeme. Ale zatím nemám pocit, že by to bylo příliš rychlý, příliš jako, že by se Česká národní banka někam hnala. Což já vítám, myslím, že to je správně. Nicméně ECB to takhle nevidí. ECB ta je mnohem rychlejší.
Hodně lidí si myslí, že kdybychom nepřijali euro a stále měli korunu, takže potom nebudeme mít tu digitální měnu. Podle mě to je jenom otázka času. Jo, to je prostě těžko si umím představit, že v Evropě bude běžná digitální měna a my 10 let se tomu budeme bránit a jako, že na to taky nepřistoupíme. Já si myslím, že to bude trvat pár let a tu západní Evropu budeme kopírovat. Jakmile to bude běžný v Německu, tak si myslím, že do 10 let to máme u nás taky. Jo, ale aspoň, dobře, aspoň za těch 10 let. No, za těch 10 let tady budeme žít ještě trošku normálně. Pak už je to prostě 1984. Tak, pojďme dál. Jana Marie, dobrý večer, pane Pikoro. Jakou banku včera byste doporučil? Mám komerční banku, mám u ní zůstat. Děkuji za odpověď i za vaše vysílání. Tak já děkuji za dotaz. Necítím se povolený na to, abych tady ve vysílání říkal, že nějaká banka je dobrá a nějaká banka je špatná. Tak, jak čtu centrální banku, tak mám pocit, že z pohledu centrální banky jako regulátora máme u nás všechny banky v pohodě. Takže z tohoto pohledu bych se zatím o nic moc nebál. A vybíral bych si banku spíš podle toho, jak je mi sympatická. A já musím říct, že mě je několik věcí na bankách hrozně nesympatických. Hrozně nesympatický je, když mi začínají říkat křestním jménem. Jo? Že se přihlásí do toho bankovnictví a teďka vám ta umělá inteligence už začne říkat dobrý ráno, Vladimíre. Tak to jako říkám, jak na to přišel, jako proč mi říká Vladimíre. Jo? Takže jako banka naopak, tam měla být extrémně slušná, tam by mělo být chování jiný, takže tam si myslím, že mělo být pane Pikoro. Jo? Tím bych začal. Jakmile začínají mluvit o tom, že jsou udržitelní, tak si říkám, tady něco smrdí, prostě jako, to jsou ty, kteří investují do toho, co je zelený, nikoli to, co je výnosný. To se mi nelíbí. Takže tyhle ty zelené banky, ty u mě nevyhrávají. Takže bych se díval na ty banky, které se naopak hrdě hlásí k tomu, že všechny tyhle ty ideologické nesmysly nedělají a dělají klasický bankovní biznis. Takže to je mně v tuhle chvíli sympatický. Takže asi tak. Míla Heller. Dobrý večer, zdravím. Domnívám se, že největší problém je Green Deal. Je možné od něj odstoupit? Souhlasím, Green Deal je ohromný průser. Je možné od něj odstoupit. Prosím vás, v politice je možný úplně všechno. Je jenom otázka, jak moc budete chtít, jak moc dokážete ty jednotlivé věci prosazovat, kolik na to budete mít peněz na to, abyste to prosadili. Takže určitě to možný je. To prostě vyloučit nelze. Neřeknu vám teďka, jako jak by to bylo rychlý, jak by to bylo jako jak by měly být kroky k tomu, abychom se teďka toho Green Dealu zbavili. Bohužel naši politici ho podepsali, takže jako z toho není ta cesta úplně lehká, ale rozhodně není pravda, jako že by to nešlo. Všechno jde, všechno se dá domluvit, vyjednat jiné podmínky. Vzpomeňte se na ty věci, které probíhaly, když tady byla pandemie. Co všechno bylo možné, kde co byli ochotní začernat, ačkoliv se jednalo o stovky miliard korun. A na první pohled to smrdělo. Tak já si myslím, že úplně něco podobného je s tím Green Dealem. Když bude politická ochota do toho jít, když uvidíme, že se máme s kým spojit, tak si myslím, že to prostě jde. Třeba takový scénář. Představte si, teďka budou volby do Evropského parlamentu, nejenom v České republice, ale i v Německu. Německo, jestli se nemýlím, má 99 europoslanců. Dneska je většina z nich více nebo méně zasažená zelenýma myšlenkama. Představte si, že jsme tam dostali lidi, kteří tyhle ty zelené myšlenky nezdílejí. Tak ten Evropský parlament, který vznikne, už nebude zelený jako ten dnešní parlament. No a v tu chvíli jako je ta cesta k tomu zbavit se Green Dealu otevřená. Máme šanci. Ve chvíli, kdy to bude naopak, a naopak ty Němci si řeknou, nám se to vlastně líbí, že jsme nekonkurenceschopní, nám se líbí, že tady už není žádný průmysl, nám se líbí, že nerosteme, protože si myslíme, že to je tak správný, tak tam navolí 99 zelených, no a v tu chvíli to zabetonovali. To si myslím, že potom jako z toho bude hrozně těžká cesta ven. Jo? A
Nám, jako malému státu, by se z toho velmi špatně couvalo. Vzpomeňte si, jaký to bylo pro Británii, když chtěla Brexit. Prostě to byla velmoc, bohatá ekonomika, jeden ze tří pilířů Evropy. A jak bojovali a s jak špatnými výsledky potom z toho boje vyšli. Takže já si myslím, že ten Green Deal je velmi ovlivněn tím, jak to dopadne v Německu. Jo, je to hrozně podobný jako v 80. letech. Se taky čekalo na to, až se něco stane v Rusku nebo v Sovětském svazu a potom se něco mohlo stát u nás. A teďka čekáme, až se něco stane v Německu, až Němci dostanou rozum, potom se to uvolní i jinde. Dobrý večer, pane rektore. Jo, Petr Koláček. Jak vidíte kovy, měď a hliník psali, že se očekává oživení a růst cen, ale mně to přijde spíše naopak. Maximální zásoby na Šanghaj, postupná likvidace průmyslu v Evropě a energie, děkuji. No, já se vám přiznám, že tady ty průmyslové kovy jsem nikdy nedělal. Takže to jde dost mimo mě. Co já vím ohledně té mědi, tak tam to je z velké části daný, co se děje v Zambii, protože tam je ten pás, kde se nejvíc dělá mědi. A tam hrozně ovlivňuje, jak jsou v tu chvíli otevřený doly a nejsou, a jak se dá vyvážet a podobně. Tak to je jedna věc. Druhá věc, tohleto všechno souvisí s očekáváníma. Ty očekávání jsou dané s tím, jak se bude dařit průmyslu, kde budou potřeba dráty a podobné věci. Tam bylo velké očekávání, že ten rok 24, jak jsme si už říkali, bude lepší a že bude větší výroba, tím pádem logicky větší spotřeba těchto kovů. No a to teďka se nenastává. Takže jako, aniž bych sledoval tyhle dvě komodity, tak jako mě logicky nedává moc smysl, aby tohle dneska letělo nahoru. Ale fakt tomu nerozumím, jde to mimo mě, omlouvám se. Jaromír Just. Bohužel se těmito kvótami na LGBT+ stane to, že budou profesionální ženy, profesionální gejové, a začne se to podobně křivit tak, jak se zaměstnáváním tělesně postižených plnění ZTP. Takže, otazník. No, já nevím s tím LGBT, jo, mně to přijde, že to je trošku jako posunutý, i když možná, že máte pravdu, že na tím se jako přemýšlím, možná, že prostě ty kvóty se dočkáme i tady, že to přijde. Prostě je to vlastně jedno, na koho jsou dané ty kvóty a za jakých okolností. Prostě správný je nemít kvóty. Správný je, aby si každý podnikatel sám rozhodoval o tom, koho zaměstná. A neřekne si, ano, hodil by si mi tamhle ten, protože má dlouhou praxi, ale protože je to chlap, tak ho nemůžu zaměstnat, protože něco. To je prostě špatně. Tohle je potřeba řešit z pohledu toho hospodářského růstu, a když to nebudeme řešit, tak jediný, kam to povede, bude to, že prostě budeme mít nerůst. Ale jak říkám, mnoha lidem to vyhovuje. Sváťa Kuřátko. Prosím přečíst můj dotaz za 100 korun. Byl přeskočen. Tak se podíváme zpátky. Petr Koláček, Míla Heller, Jana Marie, Marian Mihalo, Sváťa Kuřátko, už vás vidím. Zdravím vás, pane Pikora. Jak je podle vás nejlépe procentuálně diverzifikovat investice mezi nemovitosti, zlato a další? Vyplatí se dnes nakoupit zlato, když za poslední týden raketově vylétlo? No. Tyhle ty dotazy si pamatuju asi před rokem, když bylo ještě zlato podstatně levnější. Tak spoustu lidí říkalo, nebudu nakupovat zlato, protože je drahý. A ještě velmi vehementně přesvědčovali okolí kolem sebe, nebuďte blázni, nekupujte to, to je nesmysl. No a tyhle ty lidi prodělali do minulého měsíce 20% a teďka už by to směřovalo k nějakým 28%.
Takže je to pravda, že to zlato je drahý. Ale jsou důvody pro to, aby ta cena zlata rostla. Čistě makroekonomicky jsem vám to vysvětloval skrze ty dluhopisy. Jakmile Amerika sníží svý úrokový sazby a očekává se, že to udělá v květnu, tak potom najednou přestávají být ty dluhopisy tak zajímavý, jako byly, a místo toho začíná být zajímavý zlato. A investoři na nic nečekají a jakmile toto zaslechnou, tak začínají spekulovat a ještě dřív, než ta centrální banka cokoliv udělá, tak začnou to zlato nakupovat. Takže do toho května pravděpodobně, logicky by měli, jo, samozřejmě realita může být jiná, se může něco změnit, nějaký jiný konsekvence, ale ten hlavní úrokový argument je, že se bude víc spekulovat na snížení amerických úrokových sazeb, což pomůže zlatu. Tam by to teoreticky mělo skončit. Jenomže dá se předpokládat, že v tom květnu to snižování úrokových sazeb neskončí. Ale nikdo neví dneska jak, protože ta centrální banka americká už tak jako rok přešlapuje, všichni vidí, že by jako to bylo zralý na snížení sazeb a pak vždycky na poslední chvíli z toho vycouvají, že ještě chvíli, že tomu bude ještě čas, že nějaká statistika vyjde špatně, nevypadá tak příznivě. A tak nakonec to zlato zase vezme nějakou zpátečku. Takže je klidně možný, že příští týden se někdo objeví a začne vykřikovat, že jako on jako centrální bankéř si myslí, že je předčasný snižovat úrokové sazby a potom může to zlato skorigovat. To jsme v minulosti viděli mnohokrát. Jenomže ta korekce nikdy netrvala dlouho, trvala třeba týden. A pak jsme se zase vrátili k tomu růstu. No a jestliže bychom vycházeli z toho, že ta americká ekonomika si může dovolit nižší sazby, a já si myslím, že může dovolit, tak řada lidí si začne říkat, no a proč by nemohli ty sazby jít znova dolů třeba v srpnu nebo v září nebo něco takového. No a to zase otevírá další prostor pro růst ceny toho zlata. Je to vlastně o tom, kde se zastaví to snižování amerických úrokových sazeb. To dneska nikdo neví, tím pádem ani nikdo neví, kde skončí to zlato. Ale ten argument, že pokud budou snižovat sazby, tak by to zlato mělo jít nahoru, tady teďka funguje a bude fungovat tak dlouho, dokud se ty sázky na to snížení úrokových sazeb nezastaví. Jo? Takže to je tohle. Nakoupit zlato, když... Jaký to je to? Ano. Takže jasně, může nastat situace, že během příštího týdne nebo dvou to zlato skoriguje, vy ho máte možnost nakoupit výhodně, a potom teda budou pokračovat ty sázky na snížení úrokových sazeb a tím pádem růst zlata. Takže klidně to takhle může nastat. A taky to být nemusí, to nikdo neví. Já jenom říkám to, že prostě v loni spoustu lidí říkalo úplně stejný argument, jako říkáte dneska vy. A dneska si drbou hlavu a říkají si, jsem to prokaučoval. Jak to procentuálně diversifikovat? Na to neexistuje pravidlo, nebo takhle. Samozřejmě některý lidi z toho dělají vědu a budou vám říkat, že nějaký pravidlo je, že je něco. Já si myslím, že takovýhle pravidlo není. Že to je víceméně o tom, kolik máte peněz. Když mi řekne někdo, že vlastně všechny jeho majetek je nějakých 5 milionů, tak lze očekávat, že všecko má v nemovitostech. Jo, že si koupil jeden byt a 5 milionů vyčerpal. Když mi někdo řekne, že má 50 milionů, tak má úplně jiné možnosti, než ten, co měl těch 5. Ten, co měl těch 5 milionů, ten si jako asi o nějakých větších akcích může nechat zdát, protože kde by na to vzal. Protože ty nemovitosti jsou nehorázně drahý. Takže u toho člověka, který má víc peněz, nastává tady ta otázka, jak to rozdělit. Tyhle ty lidi zase ale to dělají mezi mnoho hromádek. Nemají 3. Jo? To by byly blázni, ale měli jenom 3. Tam můžou do toho vstupovat i takové věci, o kterých běžní lidi zase neuvažují, jako třeba drahý kameny a podobné věci. Tam může být spoustu věcí, které můžou jenom ty lidi, kteří prostě mají těch peněz víc. Takže
nějaký procento, aby vám řekl, že prostě diverzifikovat 10% tak a tak. Nejsnadnější pravidlo je asi na třetiny, že něco jako nemovitostech, něco v akcích a něco potom třeba v drahých kovech. Ale pak jsou lidi, kteří vám zase řeknou, že v drahých kovech je nesmysl mít více jak 10%. Vlastně to je velmi individuální, takže rozhodně bych z toho nějaký pravidlo nedělal. Dělal bych to víceméně podle toho, jak vy to cítíte, protože nakonec vy jste ten člověk, který ponese tu cenu, jestli to byla dobrá sázka nebo špatná. Vůbec nic víc bych do toho netahal. No a tím jsme vyčerpali dnešní dotazy, takže máme tady teda tu peněženku od pana Dubna a dneska ji získává pan Palenčár, takže prosíme pana Palenčára, aby poslal mail na adresu stream@xtv.cz a kolegové se s váma domluví, jak vám tu cenu předají. Takže tímto děkuji za pozornost a uvidíme se zase za 3 týdny. Mějte se hezky. Naschledanou.